Takže prvním bodem našeho mimořádného zastupitelstva je schválení. 16. srpna se konalo mimořádné zasedání zastupitelstva města Svitavy. Na programu byly dva body. V první řadě se jednalo o investiční projekt rekonstrukce multifunkční plochy na stadionu a ve druhé o poskytnutí neinvestiční dotace místní organizaci Českého rybářského svazu. Komise, která byla ustanovena radou, schválila vlastně výběrové řízení, které proběhlo a kde se zúčastnili tři stavební firmy. Samozřejmě problém nastal ten, jak všichni vidíte, že ta cena se vyšplhala mnohem více nad rámec toho, co jsme měli schváleno v rozpočtu, a tudíž tady budeme schvalovat vlastně to, že pokud jít do investičního projektu, tak také navýšení částky v rozpočtu. V červenci roku 2017 zastupitelstvo schválilo podání žádosti o dotaci na rekonstrukci a zastřešení ledové plochy na svitavském stadionu. Žádost tehdy nebyla úspěšná, ale v květnu letošního roku se objevila nová šance. Dotaci až 17 milionů korun by město mohlo obdržet, pokud jako žadatel doloží smlouvu o dílo s vybraným zhotovitelem do konce srpna 2018. V okamžitě vyhlášeném výběrovém řízení byla nejvýhodnější cenová nabídka 37 milionů a 47 tisíc korun. Ta byla nyní zastupitelstvem jednohlasně schválena. Vliv teplot, nedostatku vody a přemnožených sinic způsobil to, co způsobil. Vzhledem ke kritické situaci, která nastala z důvodu velmi nepříznivých klimatických podmínek na rybníku Rosnička s následným úhynem všech ryb, byl zastupitelstvu předložen návrh na poskytnutí neinvestiční účelové dotace místní organizaci Českého rybářského svazu ve výši 100 000 korun. Skutečně nebyla cesta pro to, aby ta katastrofa nebyla tak velká, jestli teda se nemohlo udělat něco pro to, aby se tam ta voda okysličila. Otázka za milion, když jsme se na to ptali odborníků, jak teda z rybářství Litomyšl, tak prostřednictvím pana Vostřela jsme konzultovali celou věc s profesorem Baršálkem, který tu studii celou jakoby garantuje. Tak třeba jsme ještě konzultovali s kolegou Martinů z rybářského sdružení v Poličce, tak v podstatě jsme se dozvěděli to, že je to opravdu věštění z křišťálové koule. Pan Maršálek se vyjádřil v tom smyslu, že i kdyby jsme začali někdy v průběhu června, tak jedno čerpadlo na vodní ploše o rozloze Rosničky s takovým dramatickým poklesem vodní hladiny, ke kterému letos došlo, takže by prostě neřešilo nic, že těch čerpadel by tam muselo být jedna až dvě na hektar, to znamená 30, což samozřejmě znamená další logistické problémy, protože takovou technikou svitavská organizace v žádném případě nedisponuje. Rozhodně bychom ji nemohli ani dlouhodobě vázat ze složek IZS, ať už by to byly dobrovolní hasiči, anebo státní složka. Teplota vody v rybníce Rosnička, když se měřila u toho stavidla, tak v 1,60 m měla teplota vody 25 stupňů, na hladině 29 stupňů. Zmíním to, co je nám nejblíže, Polička, rybářské sdružení Polička, rybník Peklo, které má daleko lepší podmínky na přítoku, je daleko hlubší, nemělo tak dramatický pokles hladiny, bylo to pod denním dohledem pana hospodáře Martinů a v jeden den v pátek, zhruba v 10 večer, tam byl na oblíce, všechno bylo v pořádku a druhý den ráno v 5.50 jim odešlo 60% rybí obsádky. Zastupitelé poskytnutí dotace schválili. Peníze budou použity na úhradu likvidace uhynulých ryb. My momentálně dokončujeme studii, která by měla být hotová na přelomu měsíce srpna-září. Jakmile tato studie bude, která vyhodnocuje všechna možná opatření, která se dají udělat, tak uděláme k tomu kulatý stůl pro veřejnost, na které pozveme i vás zastupitele, abyste byli seznámeni se vším, co v podstatě se s rybníkem Rosnička dá v budoucnu dělat, jaké kroky, je tam spoustu variant, které jsou výrazně finančně nákladné, jsou tam i varianty méně nákladné, jsou tam varianty, které se dají dělat i hned, jsou tam záležitosti, které se dají dělat v horizontu 5 let postupnými kroky, takže všechny tyto věci představíme jak veřejnosti, odborné veřejnosti, rybářům, tak abychom společně, protože nebude to jenom záležitost zastupitelstva, ale budou muset k tomu skutečně přistoupit jak rybáři, chataři,
Javorník, my jako město, takže budeme si muset společně říct, jakou cestou se vydáme k tomu, aby jsme zlepšili kvalitu vody v rybnice Rosnička.